Kde je Ben? To tam? No, díře! Jde v píči, vole. Jde v píči. Zajebat, Vejne. Tak já se ptám, kde jste? Mapa. Dík. Ticho. 20 sekund. 19. Už rota, čo je lebo? Chytra za mnou. No, no hurá. Pěkně, nice. Tak to je. Mozesky. Hovorím ticho do piče. Tak to je. Děkujem, děkujem. Ty co asi oni hodně smutní.